pondělí 12. září 2010 proběhla v Proskovicích náborová akce ostravského skautského oddílu 840. Malé sportoviště se tak na 2 hodiny proměnilo na hřiště, kde děti práskaly balónky, běhali a smáli se. Skautský oddíl 840 byl založen již v roce 1968, klubovnu má v Ostravě Vyškovicích. Členy mohou být děti od 7 do 15 let. Náborové akce se zúčastnilo kolem 70 dětí z Polanky, Zábřehu a Vyškovic. Na programu se podílelo celkem 10 vedoucích. Program byl pestrý, obsahoval převážně pohybové aktivity různého druhu a byl koncipován tak, aby simuloval skutečné aktivity, které děti ve skautu zažijí.